Takže já jsem si dneska připravil ukázku programu, který se jmenuje Poster Razor. Je to grafický program pro výrobu plakátů, anebo pokud potřebujeme tisknout obrázek, který je větší, než je největší stránka naší tiskárny. Takže já jsem si zvolil tady ten obrázek, jeden z mých starších obrázků. Takže jsem si otevřel program, v pravém rohu mám vstupní obrázek, kliknu na složku a nyní můžu procházet celý počítač. Takže teďka, už to vidím obsah a tady vidím, že mám plochu, dokumenty, stahování, muzika, obrázky. Takže já vím, že ho mám na ploše, takže kliknu na plochu. Tady vidím, že je to 65, 61. Navíc tady můžu zapnout funkci ukázka. Trošku zvětším to okno. Takže kliknu na tenhle ten. A už se mi ty otevřel na ano, tento chci. Tady mám celou cestu k němu. Kliknu OK. Takže teď se mi otevřel obrázek. Tady mám základní informace. Velikost v pixelích. Velikost v centimetrech. Rozlišení. Tady je 72 bodů na palec, což je použitelný pro web, ale pro tisk je doporučováno kolem 300. Tady jsou typ barvy, tohle to používá RGB, takže červená, zelená a modrá, a je to 24-bitové. Takže kliknu Next, to je druhý krok z pěti. Musím zadat vstupní formát největší stránky, co je schopná vytisknout moje tiskárna. Tady pro příklad můžu ukázat A3, A4, takže necháme například na A4. Vyberu orientaci toho, jestli to má být portrét anebo krajinka. Tady nastavím rámeček, to je vlastně orámování toho obrázku, co nebude natištěné. Takže já tady mám nastaveno půl centimetru. Originál bylo, myslím, 2 cm. Klikneme na krok další, next. Tady určíme velikost, o kterou bude určen přesah obrázku. Takže to jde jako u tapety, vlastně kolik tam bude centimetrů stejného obrázku, který nám poslouží k tomu spoji. Tady mám nastavený 2 cm, to mi bude stačit, takže kliknu na Next. Tady se dostávám, kde nastavuju velikost obrázku. Jsou tři způsoby, jak to nastavit. Buď to můžu použít konečná velikost obrázku, což je zadáváno v centimetrech. Já si například můžu nastavit 50 cm a už se mi to automaticky přepočítá, kolik to bude centimetrů na dílku. Když udávám šířku, když zadám šířku, tak se mi automaticky dopočítá a rozpočítají se mi na papíry. Další je velikost pomocí stránek, kolik použiju stránek, to je většinou, když chci využít co nejvíc. Takže když využiju tři stránky, tak tady, kde jsem zadal 50, mi to dalo 56 cm a já mám plně využitý tři stránky. A nebo mám potom možnost pracovat s procentama, kolik procent z toho obrázku to zvětšení bude zobrazeno. Takže já si můžu dát například 100, tak 100
A tady vidím, že je to 81 na 122 cm, že na to budu potřebovat 4,5 stránky. Takhle pro přehlednost to dneska použijeme tady a zadáme teda například dvě stránky jen. A nyní mám tady možnost si nastavit vycentrování. Takže tady si to vycentruji na střed. A pokud potřebuji i na střed z této strany, to by se týkalo spíš krajinky. Takže takhle se mi to líbí a kliknu na next. A to je poslední krok a to je uložit plakát. Takže kliknu na ukládání. Tady se mi objevuje cesta, takže to budu mít uloženo. Doma, uživatel OTA a je to uloženo na ploše. Sám si to můžu samozřejmě pomocí doklikání se, kam chci to uložit, takže můžu tady hledat například do dokumentů. Takže si najdu dokumenty, dvakrát kliknu na dokument. Ano, se mi to objevilo. Musím je otevřít. A už se mi otevřeli. A tady napíšu tráva. Tráva. A kliknu OK. Tak, toto můžu zavřít. Dokument. Tak, a tady se mi objevil PDF. Tráva. Tak a tady mám teď nyní rozložené celé to PDF, kde mám ty na jednotlivých stránkách jednotlivé komponenty. Teď už mě čeká jen kliknout na print. Page nastavení tisku vytisknu. Já to nechci tisknout, takže kdybyste chtěli tisknout, tisknete na print a tisknete a kliknu na cancel. A nyní vlastně vám zbývá už jen poslepovat obrázky přesně podle tohohle obrázku, kde máte nastavený, kde přesně budou ty přesahy a kde budou přesně ty spoje. Tady to máte ukázaný. Takže děkuju a přeju hodně zdraví.